zástupci francouzského ministerstva zbrojení předvedli v Praze nový typ nejmodernějšího francouzského dopravního letadla. Letadlo pojme 32 osob, uletí asi 400 km za hodinu. Cestu z Prahy do Paříže vykoná za 2,5 hodiny. Na pražském letišti si prohlédli letadlo naši odborníci v čele s ministrem dopravy generálem Hasalem. Byl přítomen i francouzský velvyslanec Dejean s členy velvyslanectví. Francouzští i čeští odborníci podnikli v letadle zkušební let nad Prahou. Do Prahy letělo letadlo panamerické světové letecké společnosti přímo z Nového Yorku. Ministr zahraničních věcí Masaryk se s ním vrátil z Londýna. Představitelé amerického a československého letectví se na letišti pozdravili. Letadlo přivezlo výbavičku pro prvního občana Lidic, Jana Štěpána Kučeru. 3měsíční občánek se na letiště osobně dostavil. Druhý den nastoupilo letadlo zpáteční cestu. Poletíme s ním. V největším pohodlí přenesou se cestující z Prahy do Nového světa za pouhých 23 hodin. Jak je ten svět najednou malý? Ráno nám ukazuje cestu Socha svobody. Včera Hradčany a dnes mrakodrapy. Jako v pohádce. Prvé britské tryskové letadlo koná právě zalietávací zkoušky. Současně stavají v anglických dílnách druhý model tryskového letadla, kterého konstrukce je ozaj převratná. Tu vidíme hotový prototyp letadla, který vraj bude schopné přiletět Atlantický oceán za 4 hodiny. V srdci Londýna přistálo první letadlo v dějinách města. Je to helikoptéra Westland Sikorsky, jejíž pilot se přišel podívat na přehlídku jízdní stráže. Toto první přistání helikoptéry uprostřed živého města dokazuje veliké možnosti použití helikoptér v budoucnosti. Není daleko doba, kdy budeme létat do úřadu letadlem. TU-70 je název nového sovětského osobního letadla. Tento stroj je plodem tvůrčí práce zaměstnanců konstrukční kanceláře Andreje Nikolajeviče Tupoleva, nositele Stalinovy ceny a hrdiny socialistické práce. Letadlo má 72 míst. Je pohodlné, prostorné a útulné. Hlavní kabina pro cestující. Spací kabina. Toaleta. Kuchyně s ledničkou a elektrickým sporákem. Letadlo má 4 mocné motory a dokonalé technické vybavení. TU-70 může konat lety ve velké výšce. Tento pozoruhodný stroj je nejnovějším úspěchem sovětských konstruktérů. Francouzsko otvorilo pre svojich mladých občanů prvou školu parašutistů v Maroku. Dobrovolníci sa podrobujú najprv veľmi dôkladnému a rozmanitému výcviku na zemi. Cvičenie trvá niekoľko týždňov. Konečne sú mladí parašutisti pripravení na prvý zoskok. Zoskok sa podaril. Spojené státy. 17. výročí všeamerických leteckých manévrů na letišti Opa-locka v Miami. 3 dny velikých senzací. Výkony, při kterých se dívají piloti chladnokrevně smrti do očí. Jeden nesprávný pohyb znamená volnou jízdenku na věčnost. Ostatně si to můžete vyzkoušet. Nakonec se představil Billy Light, co by vzdušný trend.
říká se, že toto je zaručený způsob léčení zkaženého žaludku. Tradiční vzdušná přehlídka na oslavu Dne sovětského letectva na Tušinském letišti u Moskvy. Velký zájem 100 tisíců návštěvníků vzbuzují nejnovější typy proudových letadel. A teď se vznášejí nad Tušinským letištěm desítky vrtulníků. Letos také byly poprvé předvedeny vrtulníky se dvěma vrtulemi. Hotové létající vagóny. Do takového létajícího vagónu se vejde tělo, tažené automobilem, který je obsazen vojáky. Letecký den byl zakončen hromadným seskokem výsadkářů. Představujeme vám sovětské reaktivní dopravní letadlo TU-104, které tak překvapilo anglické letecké odborníky po příletu do Londýna. Cesta zpět do Moskvy trvala 3 hodiny 44 minuty při rychlosti 830 km za hodinu. Konstruktorem letadla je hrdina socialistické práce, akademik Tupolev. Letadlo je pohodlně vybaveno pro 50 cestujících. Zařízení pro klimatizaci udržuje v jakékoliv výšce stejnou teplotu a vlhkost vzduchu v kabině. Nový typ letadla bude vyráběn sériově. Po vyhlídkovém letu čekáme na paní Pernikářovou, která dnes oslavuje 100 roků svého života. Stoletá paní, které se splnilo přání prolétnout se letadlem, nám odpověděla na naši všetečnou otázku. Děláte, že jste pořád ještě i v těch 100 letech tak svěží? Já si všechno dělám. Já nechci být stará. Spojené štáty. Na ledové ploche Michiganského jazera odštartovali prvou americkou bezmotorovou helikoptéru. Vystoupila do 15 metrové výšky. Rýchlost letu rovná se rýchlosti auta. Dílka letu odolnosti pilota proti mrazu. Sovětskí letci nedávno oslávili svůj každoroční velký svátek, letecký den. Nejlepší z nejlepších tu předvedli nové prvky svého majstrovstva. 12 plachtárov ukázalo velmi náročnou skupinovou akrobaciu. Vrcholnou senzáciou byl štart turboleta. Je to nejnovější dílo sovětských konstruktérů. Populárně se mu hovorí lietající stvol. Prehliadku zakončili už tradičními hromadnými zoskokmi parašutistů. To, co rozstřikují na tomto americkém letišti, je pěnová guma. Má vytvořit měkký koberec pro Super Constellation, kterému se nevysunul podvozek. Letadlo pěkně klouže po pěnové gumě, která zároveň zabrání vzniku požáru. Dobrý nápad, ale jen abychom ho, až poletíme my, nemuseli potřebovat. A tady je konečně první tryskové letadlo světa, které se vznese z místa a stejně tak zase přistane. Dokáží to 4 tryskové motory, které jsou obráceny proti zemi. Pro let ve vzduchu je určen jeden normální motor. Převratný vynález, který v budoucnu ušetří mnoho práce, peněz a betonu při stavbě letišť bez dlouhých přistávacích drah. V moskovských ulicích se teraz objavily autobusy s nápisem Vrtulníková stanice. Zriadili ju totiž nedaleko štadiona Dynama. Odtiaľ sa cestujúci pohodlnejšie a rýchlejšie než autobusom dopravujú na letište Šeremetovo.
Nemali bychom o podobnom výbornom zariadení premýšľať aj u nás? Aby totiž cesta na letiště netrvala dlhší jako sám let. Sovětskou leteckou techniku a konštruktéra Andreja Nikolájeviča Tupoleva uznává dnes celý svět. Toto je jeho nový príspevok, tentoraz však prevodnú dopravu. Lietajúci čln, priestorný salón pre 150 pasažierov. Kapitán zapína motor na najvyššie obrátky. Rýchlo stúpa. Ešte chvíľka. Áno, letíme. Čln má totiž pod prednou a zadnou časťou oceľové lyže. Vo veľkej rýchlosti sa vynorí z vody a ide, vlastne letí iba po nich, pol metra nad hladinou. Sovětský meteor dosahuje až 70 km za hodinu. Na sovětských riekách uvidíme už v nejbližší budoucnosti len okrídlené lietajúce člny. Vrtulník americké armády pomáhal při dopravě 9 metrů vysokého kríža na vežu jedného kostela v Stuttgartě. Stalo se však, co nikto nečakal. Helikoptéra havarovala a zo senzácie se stala tragédia. Na malé fatře ve výšce 1600 metrů začíná den velmi brzy. A tak jsme to místo všudy přítomných turistů našli vrtulník. Pracovníci Agroletu z Prahy spolu s lesotechnickými melioracemi v Žilině převáží protilavinové zábrany na severní svahy stěn. I když jsou letové podmínky skutečně nezvyklé, uskuteční denně 64 takovýchto přeletů s výškovým rozdílem 850 metrů. Starým, tradičním způsobem by doprava na vrcholky trvala celý rok. Tak to stačí jeden letový týden. 18 států předvedlo na letecké přehlídce u Paříže své novinky. Nad 400 tisíci diváky hřměly po celý den nejrůznější trysky a turbíny. A přece největší zájem vzbudil americký letec, který létal bez letadla. Raketové zařízení, které měl v tlumoku na zádech, mu umožnilo dělat 300-metrové skoky ve výšce až 20 metrů. Anglický letoun se svislým startem Hawker odstartoval úspěšně. Ale přistání před naplněnými tribunami měl poněkud tvrdší. Letci se naštěstí nic nestalo. První balony byly plněny horkým vzduchem. A že se tak dá létat i dnes, svědčí závody uspořádané na ostrově Catalina. Z ostrova směřují balony k pobřeží Severní Ameriky, vzdálenému odtud 20 mil. To je jedna z vážných havárií, náhodně zachytěných západoněmeckým reportérom na tohtoročnom pařížském aerosaloně. Vracíme se však k němu nie pre senzáciu nešťastných náhod. Byla to jedna z největších prehliadok cílavedomého úsilia konštruktérov a výrobců celého světa. Kamery cizích reportérů vyhledávaly nejpozoruhodnější pohledy z výstavy a je příznačné, že nejvíce záběrů je právě ze sovětské expozice. Komentátor západoněmeckého filmového týždeníka, ináč vždy velmi přesně informovaný, neuviedl například u tohto typu vrtulníka krajinu původu. Je to sovětský vrtulník. Přílet sovětského velkoletadla AN-22 však vyvolal opravdovou senzaci, přestože se proslýchalo, že Sovětský svaz už vyrábí taková letadla sériově. Délka letadla je 152 metry, rozpětí křídel 64,4 metru, každý ze čtyř turbovrtulových motorů má 15 000 koňských sil. Na 5 000 kilometrů lze přepravit 80 tun nákladu nebo 720 cestujících. Mimoriadnou pozornost vyvolalo aj to, že jeho pristávací a i štartovací plocha nemusí být betonová. AN-22 je určený na přepravu nákladů. Čo je takto,
o 40% lacnější jako při transportě v jiných letadlách. Rentgenolog v kroměřížské nemocnici, doktor Stoklasa, má neobvyklého koníčka. Už 10 let věnuje všechen svůj volný čas sportovnímu motorovému létání. Za tu dobu získal titul mistra sportu a řadu československých i světových rekordů. V letošní tradiční mezinárodní akrobatické soutěži v anglické Lughead Trophy zvítězil i nad nejlepšími světovými akrobaty. Zastihli jsme ho na letňanském letišti v Praze, kde předváděl nový akrobatický letoun Trainer Master Z526. Na československých letounech typu Trainer létá dnes většina nejlepších akrobatů světa. Mistr sportu doktor Stoklasa se už teď v zimě připravuje na soutěž v příštím roce. Naše akrobaty čeká 4. mistrovství světa v letecké akrobacii v Moskvě. Pětatřicetiletá Bulharka Maria Atanasová udivila Anglii. Přistála na londýnském letišti jako první žena pilotka za kormidly velkého dopravního letounu. Maria Atanasová je první ženou na světě, která pilotuje velká dopravní letadla i na zahraničních linkách. Australský rolník Francis má velkého koníčka létání. Poněvadž si nemůže koupit skutečné letadlo, zhotovil si cvičný model. Může na něm provádět všechny možné letecké figury, jen ten opravdický let mu jeho přístroj neumožňuje. Ale i tak po měkkém, no řekněme tomu přistání, odváží si spokojeně svůj stroj na traktoru do stodoly. Velitel anglické letecké perutě Ken Wallace dovědol svého koníčka ďalej, zkonštruoval si ozajstné autožíro. Zadná vrtula poháňa stroj, kterého listy rotora se otáčají odporom vzduchu a udržují autožíro vo vzduchu jako krídla. Tato lietajúca motorka má skvelé vlastnosti. Je dostatočne rýchla, obratná a nenáročná. Splní vraj želania všetkých mladých mužov, ktorí chcú lietať. Australští chovatelé někdy potřebují rychle přemístit i několik velkých stád ovcí. Nespoléhají se už na psy. Hluk motoru letadla je spolehlivější. V tomto obrovskom hangári vo francúzskom meste Toulouse až dosiaľ skrývali pred zrakmi verejnosti nadzvukový Concorde. Po slavnostnom prestrihnutí stuhy ho teraz poprvý raz vyniesli na svetlo Božie. Vo februári majú uskutočniť letové skúšky. Rýchlosťou 2500 km za hodinu má slúžiť tým, ktorí majú čoraz viac naponáhlo. Linku Paríž-New York má zdolať asi za 3,5 hodiny. Poněkud obtížněji se do sedmého nebe, přesněji přes vrcholky pětitisícových velehor na Nové Gvíneji, dostává pilot papuánských aerolinek. Létá denně do horské stanice Tapiny ve výši 3000 metrů. První civilní dopravní nadzvukové letadlo na světě Tu-144 zkonstruoval kolektiv vedený sovětským konstruktérem Andrejevem Nikolajevičem Tupolevem. Může létat bez přistání 6,5 tisíc kilometrů, rychlostí 2500 km v hodině. Toho
tohoto leteckého obra vidíte při první úspěšné letové zkoušce. Podobný projekt anglických a francouzských konstruktérů Concorde prodělává zkoušky zatím jen na zemi. Letiště v Marseille hraničí se Slaným jezerem Berezkým a to byla záchrana pro 45 lidí v letadle Caravelle. Když se stroj připravoval k přistání, selhaly brzdy, stroj se vyřítil z přistávací plochy a vjel do jezera. Zatímco neporušené letadlo pomalu klesalo ke dnu, mohli být cestující vyproštěni bez větších zranění. Tady v letecké továrně firmy Boeing zkonstruovali nové velkoletadlo Boeing 747. Ve dvou poschodích letounu je několik kuchyní a biografů. K obsluze 360 pasažérů je připraveno 15 letušek a stewardů. Tento snímek je z prvního veřejného předvedení gigantu. Let přes americkou pevninu od východu na západ trval 4 hodiny a 46 minut. Dosažená rychlost více než 1000 km v hodině. Tento typ letounů už zakoupily mnohé letecké společnosti a postupně ho zavádějí na dálkových tratích. Kouř nad rozlehlými kanadskými lesy je výstražným znamením letecké hlídce. Na jezeře nabírá letadlo speciální konstrukce do svých nádrží vodu a letí směrem k požáru. Stisknutím knoflíku se nádrže rázem otevírají a do plamenů padá 14 000 litrů vody. Zatím jsou zkoušky se třemi letadly tohoto druhu uspokojující. Používá se jich v odlehlých a nepřístupných oblastech, kde jiný způsob zdolání požáru by ani nebyl možný. Kouřový signál na zemi, letadlo vysoko nad ní a tady otevřený východ do 4-kilometrové hlubiny. Cvičení provádějí britští parašutisté s kouřovými patronami na nohou, aby se dal jejich styl plachtění z dola lépe sledovat. Zkouška pití čaje o 5. se povedla. Také my jsme vystavovali v Paříži. Kromě jiného i turbolet L410, který vyrábí podnik Letkunovice. Toto malé dopravní letadlo se dvěma turbovrtulovými motory může unést až 19 cestujících nebo sloužit jako takzvané konferenční letadlo či jako nosič raněných a podobně. O náš turbolet je už ve světě velký zájem, protože může přistávat i na malých letištích a plnit rozmanité služby vyplňující mezery v letecké dopravě. V Anglii se pořádalo mistrovství světa v řízení vrtulníků. Mistři pilotáže předvedli svoje vrcholné umění. Absolutním vítězem se stal sovětský pilot Alexej Kapralov. Světové prvenství žen získala sovětská pilotka Tamara Jegorkina. Stydne tentokrát více aktérům než anglickým divákům. V sázce je cena 5000 liber šterlinků za překonání vzdálenosti necelých 50 metrů letem vlastní silou. Konstrukce samoletů jsou různé, výsledky stejné. Rozběh, odraz,
a pád do vody. Tomuto nejúspěšnějšímu letci chybělo k získání ceny pouhých 21 metrů.